Když jsem dostal kdysi dávno jakoukoliv adresu, ať už to nakladky či vykladky, tak samozřejmostí byla pro mě mapa. Mapa Evropy je naprosto ideální. V té jsem si našel vzadu v rejstříku podle směrovacího čísla dané město a celou trasu jsem měl potom podle mapy. Samozřejmě jsem si rozvrhnul, kde zhruba asi dojedu a... Pro ty, kteří by opravdu snad nikdy neviděli mapu nebo v ní neuměli, tak nahoře a dole nebo vodorovně je abeceda a svisle jsou číslice. Máme tady samozřejmě i vysvětlivky. A když si chceme něco najít, tak máme vzadu rejstřík. Tady si vybereme třeba, jsme u písmene O, tady vidím, že je Olomouc 159 M4. Takže si najdeme stranu 159. Písmeno M a čtyřku. Tady je čtyřka a tady vidíme, že je Olomouc. Je to jednoduché. Takže kdo chce, ten se to vždycky naučí. Potom někdy 100 km před, někdy 300 před městem jsem zadal do navigace údaje a poté po překontrolování s mapou jsem zvolil sjezd a dojel na místo nakladky či vykladky. Mnozí z vás si řeknou jistě, ale na co dneska mapy, když mám navigaci a tam mi řekne čas, kdy tam přijedu, řekne mi veškeré údaje, které se dějou na cestě, kolony a tak dále a případně mi navrhne alternativní objížďku. U těch objížděk tam bych si nebyl moc jistý, přece jenom s osobákem není problém, nebo se 7,5 tunou se někde otočí, ale se 17-metrovým kamionem? No. V Německu je to brnkačka. Jo, tady na těch dálnicích, když sjedete a jedete podle účka modrého, tak vás vždycky dovede na další alternativní nájezd na dálnici. Takže nepotřebujete ani tu mapu, ani navigaci. Horší je to třeba v Česku nebo jiných zemích. Nicméně, samozřejmě svým způsobem máte pravdu. Jo, navigace je velmi, velmi výborná věc, ale je dobré tu mapu znát, protože kdykoliv se může stát, že vám navigace odejde, nebo spadne, nebo já nevím, se porouchá systém GPS, jo, cokoliv se může stát. A už se nejednou stalo, že naši speditéři naváděli řidiče přes telefon, protože vůz dneska je vybavený GPS, a naváděli ho přes telefon, kterým sjezdem má sjet, po které dálnici má jet a tak dále. Proč? No, protože mu umřela navigace a pánové neumí podle mapy jezdit, no tak prostě nejsou schopni dojet domů, no to je jednoduché, no. Další věc je, že se neučíte. Jo, když jedete podle navigace, tak ano, dobře, díváte se na cestu, sledujete, kterým se zde máte jet, ale víceméně se neučíte. Jo, pokud jedete podle mapy, aspoň já jsem to tak měl,
tak vždycky, když se blížíte k nějakému sjezdu či nájezdu a tak dále, tak máte, vnímáte nějaké záchytné body, tu mapu vnímáte a vnímáte i tu trasu. Jo, dneska prostě jedete, jo, dobré, no, tak jo, najednou vám navigace hlásí, ta kilometr sjíždíte, no tak prostě sjedete, podíváte se, kde zhruba jste a sjedete. No ale když tam pojedete příště bez navigace, no tak nebudete vědět zhruba asi kde, pokud tam nebudete jezdit pravidelně, že jo. Další věc, samozřejmě, když se učíte, tak vnímáte i ty kilometrovníky, to znamená, že víte, kde na kterém jste kilometru, kde na kterém kilometru je jaký sjezd, jaký nájezd, případně jaké parkoviště a tak dále. Znáte čísla dálnic, to je další věc. Dneska, když někomu řeknete číslo dálnic za kilometr, tak pomalu ani neví. Časy, které uvádí navigace, jsou samozřejmě informativní. Je to vypočteno z průměrné rychlosti. To znamená, když budou kolony, přijedete samozřejmě o 2-3 hodiny později, úplně bez problému. Když bude trasa čistá, nikde nikdo nebude, zase naopak, ta trasa se vám zkrátí případně o hodinu, o 2 hodiny. Jo? Takže pořád je to takové plus minus, jo? Ale není to nikdy přesné. Co se těch objížděk týče, moc bych té navigaci nevěřil. Ano, není to špatná věc, ale už hodně řidičů skončilo pod mostem či v nějaké slepé ulici a nadělali více škody než užitku. Takže je dobré si tu trasu zmapovat nějakým způsobem, podívat se do té mapy, kudma asi pojedu, kde asi zhruba budu sjíždět, na kterém to je kilometru, jo, případně spíš v mapě za jakým sjezdem a tu trasu trošku aspoň vnímat. Další otázku, kterou bych měl, hlavně teda na většinu začínajících řidičů, je, už máte nakoupeno? Když se chystáte vyjet, tak samozřejmě si nakoupíte na cestu. Nezřídka se stávalo, že přišli experti, kteří když jeli do Španělska, tak nastoupili do auta s tyčkou salámu, bochníkem chleba a dvěmi krabičky cigaret. A s tím, že to mají dost a můžou vyrazit na cestu. Tam prosím, jako vážně? Jo, vážně, jo, není problém, to mi stačí bohatě. Říkám, a pojedem 8 dnů zhruba. Ne, to stačí bohatě. Samozřejmě po dvou dnech neměl dotyčný co jíst a ani co kouřit. Takže potom s prominutím vyžere toho druhého řidiče, v lepším případě, když mu to potom zaplatí. No a nebo bude muset jet a nakupovat buď to po pumpách, nebo se někde stavit v obchodě a nakoupit si jídlo. Či cigarety, že jo. A jak víme všichni, tak ve Francii nebo v Německu ty cigarety nestojí jako u nás, pro vás, co kouříte. Já už naštěstí pár let ne. A taky je to možná vidět. Nicméně, zpátky k těm nakupům. Opravdu je dobré zapřemýšlet, co všecko sníte třeba za ten týden, když jste doma. Jo? A v tom autě platí spíše pravidlo, že radši ať máte více, než méně. Když jedu na Španělsko, je třeba počítat aspoň těch 8 dní, když jedu kdekoliv jinde, ať už to je Anglie, nebo to už je úplně jedno, kdekoliv po Evropě, tak se může stát, že nepřijedete tak, jak vám slibujou, já nevím, vyjedete v pondělí a přijedete v pátek nebo v sobotu. Může se stát, že třeba nenaložíte, bude nějaká havárka, cokoliv, zůstanete tam přes víkend, to znamená další týden, jo, a opravdu je lepší, když máte aspoň nějaké konzervy navíc, případně polívky v sáčku, cokoliv, co vydrží další dobu, paštiky, jo, ale opravdu mít kam sáhnout, jo, myslí a tak dále, jo, protože se to stává, nezřídka, byť samozřejmě se snažíme, jak my řidiči, dělat maximum pro to, aby jsme všechno stíhali, tak i dispečeři maximum pro to, aby vás dostali domů, nebo nás. Ale
bohužel občas se stává, že něco nevyjde. Takže na to taky myslete, dostatečně se připravte. Říkám hlavně to jídlo a oblečení, no a můžete vyrazit. Pojďme se ukázat, jak se vypisuje CMR před jízdou. Jako pod jedničkou máme odesilatel, to znamená, že to je firma, kde jste jeli naložit. Tak vypíšete název firmy, adresu jejich sídla, směrovací poštovní číslo a město. Totéž platí u příjemce, který je pod dvojkou, to je tam, kde jedeme skládat. Trojka samozřejmě je zase místo vykládky zboží, tady máme místo a země, to znamená napíšeme nějaké město a ve které je to zemi. Místo a datum nakládky zboží taky musí být vypsáno. Připojené doklady, případně nějakých Hilfsscheinů nebo dokumentů, tak zapíšeme jak jejich číslo, tak případný počet. A pokud možno, tak tady můžeme třeba i dopsat plombu, která se píše ještě i na jiné místo. Tarik většinou píšu počet palet, kolik je, a zde je pod 11 hmotnost v kilech, kolik máme. To znamená třeba 14, 15 tisíc, 21 tisíc, nebo to napíšem v tunách, je to jedno, ale ty tuny za to dopíšeme. Tady máme pod 13 v případě, že jedeme do Švýcarska nebo kdekoliv jinde a máme celní dokumenty, T1 a tak dále, je nutno ji tady zapsat. Totok je nejdůležitější kolonka, kde je nutno mít podpis a razítko odesilatele. To znamená tam, kde nakládám, tak tady budu mít jeho razítko a podpis, případně, že není razítko, tak čitelně jméno, příjmení, rodné číslo a samozřejmě i datum. Tady se podepisujete vy do této kolonky a zde vypisujete SPZ-ku tahače a SPZ-ku návěsu. Toť jsou nejdůležitější body. Samozřejmě, že tady do této kolonky zboží obdržel, vy necháte potvrdit příjemce. Zase důležitý datum, čas není důležitý, ale hlavně ten datum, razítko a podpis. Pokud není razítko, zase je nutno tiskacím čitelně jméno, příjmení a rodné číslo. Červený list dáváme odesilateli. Modrý list necháváme příjemci, kde zboží složíme. A zelený list necháváme dopravci, který budeme mít potvrzený. A tímto můžeme jet spokojeně na další nakládku. Samozřejmě jsou tu ještě dvě kopie, kdyby náhodou. Takže každopádně, jak jsem říkal, červený je na nakládce, modrý na vykládce a zelený zůstává dopravci. Tolik asi k vyplňování. Tady samozřejmě je vždy název firmy, adresa a telefonní číslo s IČem. Takže buď to máte přetištěné, anebo tam dáme razítko. Každopádně toť asi vše, takže vám přeju příjemnou cestu.